Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího krátkého videjka. A jak jsem říkal ve včerejším videjku, tenhle ten víkend jsem se účastnil poprvé v životě globálního game jamu, nebo obecně jakýhokoliv game jamu. A můj sen byl vždycky se stát vývojářem počítačových her a tohle je cesta, jak začít a jak se donutit něco vydat. Takže v rámci tohle z toho víkendu jsem do 48 hodin vyvinul svoji první hru, kterou jsem kdy vydal. Pracuji samozřejmě i na své hlavní hře, kterou můžete znát z mých webových stránek nebo z mého Discordu, ale toto je první hra, kterou jsem skutečně vybuildil, publikoval a dokonce si ji můžete zahrát sami ve vašem browseru, je to klasická browserovka. A já vám dneska ukážu, jak se ta hra hraje, a řeknu vám pár informací ohledně toho týmní cesty, toho vývojáře, jestli to někam spěje nebo to někam nespěje, a protože jak víte, tak samozřejmě tyhle ty věci vyžadují spoustu práce a tak dále. Bez dalšího kecání, pojďme asi rovnou na to. Takže já jsem teďka na stránce itch.io. Budete mít všechno v popisku videa. Ten odkaz je následující, když tak victor44.itch.io /root/protector. Samozřejmě to budete mít i v popisku, jak říkám. Je to tedy stránka, kde si můžete v podstatě zahrát jakýkoliv hry od jakýkoliv lidí, takhle přímo v browseru, některý se musí stáhnout, ale já jsem to udělal tak, že to můžete hrát přímo v browseru tady, jako starý hry, co jste znali z družiny. No a jednoduše tady máte nějaký informace, takže tady vidíte, že jsem to dělal pro Global Game Jam, pro českou sekci Steel Ends Jam. Udělal jsem to za 48 hodin, což není tak pravda, protože já jsem to udělal dokonce asi za tak 20 hodin, protože jsem to tolik času neměl, takže možná to mohlo dopadnout ještě líp teoreticky, kdybych samozřejmě měl na toho času víc o tom víkendu. No a základní premisa teda je, že jsou tam nějaký brouci, který se vás snaží zabít. Vy jste strom a snažíte se zachránit svůj kmen. Teďka už pojďme si spustit hru, můžete si jednoduše kliknout na Run Game. Hra se vám načte v prohlížeči, má asi 40 MB, takže když máte rychlý internet, tak ani nebudete mít žádný načítání. Udělal jsem spoustu věcí a já teď vypnu na chvilku zvuk, abych to dopověděl, aby jsme si ukázali nějaký prvně technický stav té hry a tak dále a potom se třeba pobavíme o dalších věcech. Když byste hru chtěli hrát ve full screenu, tak si můžete kliknout tady na ty dvě modré šipky a budete to hrát ve full screenu, což je docela fajn. Takže hru jsem vyvinul v programu Unity, ty skripty jsem psal v C#, některé skripty jsem si napsal sám, ale jsem začátečník, takže mi pomáhala i umělá inteligence, na různou opravu různých chyb a tak dále jsem používal ChatGPT, který je prostě chatbot, který vám dokáže programovat, pomáhat vám s tím programováním. Není to tak, že by to všechno udělal za vás, to vůbec udělá za vás třeba 10% práce, když prostě máte někde nějakou chybu, tak on vám třeba řekne, kde ta chyba je, aniž byste to museli třeba sledovat nebo jako hledat strašně dlouho, ale když jste programátor, který to umí, tak je lepší, když si tu chybu najdete sami, protože to je rychlejší a efektivnější. Takhle tu chybu on může najít úplně nějak jinak, než vy chcete, protože vám třeba nefunguje kliknutí na tlačítko. On třeba hledá důvod, proč třeba nejde kliknout na to tlačítko, tu chybu sice opraví, ale už neví, že třeba chcete, aby když na to tlačítko kliknete, se posunou do další scény, takže už tu další chybu, kterou to zase na to řetězí, tak už to neopraví a tak dále. Takže samozřejmě je to jenom takový nástroj, který vám s tím může pomoci. Tu grafiku, tak některou jsem si splácal sám, některá je vygenerovaná přes Stable Diffusion, přes stránku Playground. AI.com, budete to mít zase v popisku, nebo máte na to i video. No, teďka jsme v hlavním menu, a v hlavním menu máte tři možnosti, pokud hru hrajete na počítači, tak ji můžete quitnout, v browseru to pochopitelně nejde. A máte tady info and credits, takže tady máte nějaký jakoby info, jak se ta hra ovládá, ovládáte ji jednoduše všechno pomocí myši, braníte se proti hordám brouků, blablabla, to je celkem jednoznačný, co se tady děje, neděje. A tady dole jsem dal jenom takovej malinký upozornění, že to je moje první hra a že prostě je to špagety kód, takže tak. A je tady music credit na Simple Samples YouTube kanál, kde jsem stáhl tu hudbu. Když už půjdeme do hry, tak já to teďka zahraju chvilku bez zvuků a potom si to zahrajeme ještě se zvukama. Takže v podstatě vy jste takovýhle strom a musíte se bránit před nájezdama mravenců. Máte nahoře vlevo životy,
Máte uprostřed score a pod tím high score, abyste věděli, jak jste skončili nejlíp. A vpravo máte mycelium, což je vlastně takový jako podhoubí, díky kterému ten strom může spawnovat ty houby. A jednoduše, když vám přijdou mravenci k vám, tak vám ubírají životy, to vidíte. A když někde spawnete houbu, kterou nikdo jenom nevyšlápne, tak ta houba se za 3 minuty despawne a vy přijdete o to mycelium. Takže v podstatě, když to budete dávat nerozumně ty houby, tak můžete prohrát na to, že vám dojde mycelium a už se nebudete mít jak bránit a ty v podstatě mravenci vás zežerou. Co je taky zajímavý, tak vlastně každých 20 score pointů, který skornete, tak ty mravenci se zrychlí o 20%. To znamená, že ty mravenci každých prostě 20, 40, 60 budou rychlejší a rychlejší a rychlejší. No a samozřejmě postupem času je to těžší a těžší a těžší. Máte 10 životů, takže jako nevím, co k tomu víc bych říkal. A tématem toho Global Game Jamu byly kořeny, který to téma jsem se tam snažil zapracovat, jak nejlíp jsem mohl, ale neříkám, že se mi to úplně podařilo. Takže je to takový dost specifický, protože jste prostě kořenovej týpek, který se snaží zachránit svoje kořeny tím, že spawnuje houby, což je takový docela divný, ale proč ne, chtěl jsem udělat něco menšího, abych v podstatě to zvládl, abych to stihnul a abych se prostě nepřestřelil, protože i tak tohle malá hra byla pro mě jako začátečníka dost jako těžká za těch 48 hodin, tudíž jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Vidíte, že jak čas roste, tak už to celkem je těžší a těžší. Samozřejmě, čím víc se dostanete dál, tak tím to bude prostě neudělatelný. A já to zkusím dohrát, jestli schválně se nám to podaří a ještě si pak zkusíme chvilku zahrát se zvukama, ať víte, jaký jsem udělal nějaký zvukový efekty a podobné věci, jaký jsem tam dal. Takže tak, ale 120, tak teď už je to docela extrémis. A co je taky zajímavý, tak vy ty houby můžete spawnovat jenom v nějakém radiusu, jak jste teďka viděli, no a už jsem prohrál. Takže teďka, když zmáčknete escape, tak se vrátíte do menu. Tady je takovej malej bug, nebo nevím, jestli je to bug, já tomu říkám feature, že v podstatě, když se vrátíte do menu ze hry, tak vám tady nahoře zůstanou jakoby ty hodnoty, nejsou jakoby uložený, ale uložil jsem tady ten high score, to jsem uložil, abyste věděli, jaký jste měli největší high score, a když půjdete zpátky do hry, tak samozřejmě začínáte všechno od začátku, všechno je v pohodě, ale jakoby to high score už máte uložený, abyste si to třeba v menu mohli vyscreenovat, když se vrátíte do menu, a mohli jste to třeba nasdílet kamarádům nebo ke mně na Discord, a já budu moc rád, když to na ten můj Discord nasdílíte. Teď zapnu zvuky, budu držet hubu a zahraju si to ještě jednou se zvukama, ať víte plus minus, jak to funguje. Jako nic zajímavějšího už tady na tom nebude. Přidal jsem tam prostě jenom hudbu, kterou jsem našel na kanálu Simple Samples na YouTubeku. Je to free hudba a autor to tam sám píše, takže jsem ji použil. Přišla mi k tomu docela fajn, arkádovka taková old school. A ty zvuky toho hřechtajícího pařezu, který má radost, že zabil nějakýho mravence, tak to jsem udělal sám sebe, jak jsem nahrál se tady pomocí programu Audacity a v podstatě vám to můžu ukázat, že jsem si takhle nahrál svůj smích. Potom jsem na něj dal nějaký změnu prostě tónů a výšek a takovýhle věcí a jenom jsem to takhle přetransformoval do koncovky WAV a nahrál jsem to tam. Takže v podstatě takhle to funguje. Pokud by vás zajímalo víc těchto videí ohledně game devu a pokud byste i třeba chtěli vidět přímo nějaký videa, kde přímo programuju nějakou hru, tak to rozhodně můžu udělat. Klidně mi napište do komentářů, jestli o tohle to máte zájem. Sorry, že dnešní video třeba nezaujme úplně všechny, ale je to prostě moje taková teďka volba, můj koníček a doufám, že ho podpoříte ti, kteří třeba mě nesledujete jenom kvůli tutoriálům, ale i třeba kvůli mně. Tak jo, mějte se skvěle, díky moc za jakýkoliv pozitivní feedback, ale i třeba kritiku. Těším se na vaše lajky a komentáře. Mějte se, čau!